Vítejte u našeho dalšího videa. Já tu mám dnes ředitel základní umělecké školy, pana Harazína. Dobrý den. Dobrý den. A vy jste nás dnes přišel pozvat na krásnou akci, tak která to bude? Tak děkuji za pozvání a rád bych vás všechny pozval na akci k založení výročí naší školy. Bude to 75. výročí, protože naše škola vznikla 1. února 1949. V současné době je plnooborová, což znamená, že má všechny čtyři umělecké obory, hudební, výtvarní, taneční a literárně dramatický. Náš koncert slavnostní se bude konat 6.6. od 18 hodin a rád bych teda všechny pozval, protože uslyšíte největší naše školní soubory, kterými budou na závěr Big Band, ale před ním zazní dechový orchestr Karlupanka, k němu se pak přidá komorní orchestr a to vše doplníme našimi přáteli z Komárna, čili máte se opravdu na co těšit. Mimo jiné ještě zazní skladby v podání JK Bandu a skladby v podání pěveckého oddělení Markéty Wagnerové doprovozené rytmickou skupinou. A tento slavnostní koncert se vlastně koná ještě pod hlavičkou Open Zouš a zároveň součástí Dnů Kralup. Jak probíhá spolupráce s partnerskými městy? Tak probíhá, myslím, že v pořádku. Byť jsme letos chtěli mít mimo jiné i naše partnery z Hennigsdorfu, ti jsou ale natolik vytížení, že letos nepřijedou, tak jsme se domluvili právě s smyčcovým oddělením ze základní umělecké školy Komárno, které zde bude poprvé. A ty budou mít na programu co? Ti budou právě s námi vystupovat v rámci toho komorního orchestru. Mimo jiné při koncertě komorního orchestru zazní skladby Bedřicha Smetany Vltava nebo Dvořákova Novosvětská. Uhum. Bude nějaké vstupné, nebo je to zdarma? Vstupné nebude, vstupné je jako vždy zdarma. Uhum. Já vím, že máte ještě pak nějakou další akci, kdyby návštěvníci nestihli tuto. Byli jsme zároveň pozváni na 7.6. a náš školní Big Band v 15.30 zahajuje v podstatě na festivalku u řeky v Dny Kralup. A tam budete mít jaký repertoár? Klasický swingový repertoár, který už spoustu našich posluchačů zná. A to bude v kolik hodin a kde? V 15.30 v 7.6. u Vltavy. Tak děkujeme za pozvání, ať se vám akce vydaří. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou.